Dobrý den dnes především všem příznivcům sportu a volejbalu. Ve studiu Jihočeské televize vítám kapitána Jihostrojčeské Budějovice Radka Macha. Ahoj Radku. Ahoj Kamile. My se v průběhu sezóny setkáváme docela často. Povídáme si před zápasy, na zápasech, po utkání, o tom, co se povedlo, co se nepovedlo. Ale na co nemáme moc času, je třeba popovídat si o tom, jak ty jsi se vlastně dostal k volejbalu. Tak k volejbalu jsem se dostal vlastně přes moji mamku, která léta hrávala extraligu a v nároďáku má něco odehráno, vyhrála ligu mistrů. Tak jelikož ty volejbalové kořeny jsou u nás v rodině, tak náš známý kamarád tak má skoro stejně starého syna, jako jsem já. A že by nás chtěl trochu naučit volejbal, tak na volejbal potřebuješ 12 lidí, tak sbíral lidi, aby měl manšaft okolo. To byste byli dva s bratrem? Ne, brácha tenkrát byl ještě na to malej a za druhý hrál basket léta až vlastně do 18. Takže já jsem se dostal do Čelákovic, kde jsme budovali nějaký kadecký, žákovský tým a postupně jsme se to učili, až jsme se dostali do těch dětských nároďáků, do těch výběrů. A z nich už potom to bylo krok do Dukly Liberec, kde jsem strávil dva krásné roky. A jelikož jsem se tam úplně nedohodl na nějakým budoucím působení ohledně smlouvy. A druhý paradox bylo, že se nám vyměnili trenéři v juniorském nároďáku před poslední akcí. A byl tam pan Šimonek, který dělal asistenta v Českých Budějovicích Zdenkovi Pomrovi a tak přesunul soustředění do Budějovic, tak jsem sem poprvé přijel, zavolal si mě tehdejší manažer Dědeček, pan Čuda a říká, nechtěl bys tady bejt a my ti uděláme nějakou smlouvu. To ti bylo 18, bylo 19? Bylo mi 18, ta smlouva byla fajn a já jsem říkal, proč ne, tak jsem se vlastně ze dne na den přestěhoval do Budějovic a už jsem tady zůstal 19 let. No, to jsme hodně rychle přeskočili tu dětskou kapitolu. Zajímá mě jedna věc, dneska měříš 206 cm, na postu blokaře se ty centimetry určitě hodí, ale od malička v těch školních třídách jsi byl čahounem. Jo, vždycky jsem byl ten na tělocviku první v řadě, podle kterého se řadili. A nikdy jsi neskoušel hrát třeba fotbal, hokej, tak jak to kluci mívají? Já jsem hrál házenou až do nějakých svých skoro 12-13 let. Tam do té kategorie, kdy už se pak přechází do juniorů, tak já jsem souběžně hrál i házenou. To mi docela i šlo, ale pak jsem se musel rozhodnout. Mimo jiné jsem vlastně mezi tím ještě plaval závodně. Což bylo jako super ohledně nějakého mýho vývoje, že jsem se úplně nerozpadl tím, jak jsem rychle vyrost. Tak tím... A už na startu si byl o půl metru vlastně před soupeři. No, takže tím, jak jsem měl každý den naplavaný 2 kilometry, tak ono, to tělo je pak jako líp zvyklý na nějaký pohyb. Ale pak přišel zlom, kdy už jsem si musel vybrat a vybral jsem si volejbal, myslím si, že jsem neudělal špatně. Vybral jsi dobře? Nikdy jsi nezalitoval? Ne. Ty si to sám říkal, 19 let v jednom klubu, nenapadlo tě někdy vyzkoušet zahraniční angažmá, protože já jsem tě viděl hrát v reprezentaci České republiky, třeba na turnaji v Polsku na mistrovství Evropy, to přece byl fantasticky odehraný turnaj. I týmově, i z tvé osobní stránky. Je pravda, že tam se to povedlo, tam všechno klaplo tak, jak mělo, zdraví bylo, ale už to bylo po tom Zenitu, kdy by člověk měl tu chuť jít ven a práce tam o místo, o sestavu, změna prostředí. Už jsem měl rodinu a tahat jí sebou někam ven se mi nechtělo a sám jít, já bych tam nevydržel sám. Takže tomu rozumím. Z tohohle důvodu jsem zase přišel nějaký zlomový bod někdy okolo nějakého 20. 22. roku, kdy jsem měl nějaký nabídky jít ven. Na to jsem se chtěl zeptat. Byla někdy přímo na stole konkrétní nabídka
do dobrého klubu? Byla konkrétní nabídka, dokonce pan trenér Anders z Masejku se na mě přijel podívat, rozbalil si kameru a pak jsme se spolu bavili. Já jsem tam měl Z Belgie. Belgického týmu Masejk. A já jsem tam měl jet na nějaký testy a ani sám už teďka nevím, na čem to tenkrát ztroskotalo, ale prostě jsme se dohodli, že to ještě odložíme o rok. A já jsem pak začal studovat tady na Jihočeské univerzitě a už jsem zůstal u toho studia a právě to studium s tím volejbalem tady v Budějovicích šlo perfektně skloubit, takže už jsem to ani přerušovat nechtěl a čas běžel a já už jsem pak, ne, že bych spohodlněl, ale začal jsem mít úplně jiný priority, než jít ven a tam něco dokazovat. Prostě se mi to změnilo. Já jsem moc rád, že jsi přijal nabídku, že jsi dorazil do studia Jihočeské televize. Nechtěl jsem se ptát na konkrétní volejbalové věci, jak se vám spolupracuje s nahrávačem Deamem nebo s Ondrou Piskáčkem. Spíš mě zajímají tyhle ty zajímavosti z tvého života. Máš dvě děti, říkám to správně, budou sportovat? Je na nich vidět, že jak moje, tak ženy, kořeny se na nich odráží, takže jsou výborně pohybově nadaný, což jako překvapilo, a muzikálně. Takže je vidět na nich, že... To asi nebude po tatínkovi. Ne, to ne, to je po mamince, že slyšej tu hudbu a umí se na ní pěkně hejbat. Takže třeba včera jsem s mojí dcerou byl na procházce a když jsem jí viděl běžet a ona furt by někde utíkala, tak je vidět, že asi bych jí měl už strčit někam na atletiku, protože zatím u nás v Křemži, v Sokolu, tak teďka pilujou základy gymnastiky, což taky není k zahození. Možná se na nás teď dívají trenéři, atletičtí trenéři. A ještě jedna věc, která mě zajímá. Teď tedy procházíš 19. sezónu v jednom klubu. Určitě přijde doba, kdy se ten volejbalový život a volejbalová kariéra uzavře. Co bude dělat Radek Mach po ukončení vrcholové sportovní kariéry? Tak to je taková otázka za milion, ale já jsem během celé své kariéry jsem se snažil nějak připravovat na to, co bude po volejbale. Na jednu stranu bych u volejbalu rád zůstal, protože jsem za ty léta nějaké zkušenosti nazbíral a rád bych je předal dál, ale na těch vahách je problém v tom, že bych nevystoupil z toho stejného koloběhu, který funguje už 19 let. A pak je druhá stránka, že mám vystudovanou školu, učitel tělocviku, FTVS, a tam je možná ta cesta, že bych se dál tomu sportu věnoval jako učitel. Můžu si dovolit jednu malou nápovědu? Byla by krásná 20. sezóna, zakončit titulem, účastí v Lize mistrů, to ne? To se všechno uvidí, až jak dopadne tahle sezóna. Protože já vždycky, když by ta sezóna končila, nedej bože, nějak špatně, tak člověk už potom těžko sbírá tu chuť jít znova do toho, protože co si budeme povídat, ono už to bolí. Je to pravda, 20 let ti není, ráno, když se probudíš po pětisetovém boji, cítíš to, když vylezáš z postele? Cítím to a první patro, než sejdu, tak to trvá dlouho a hodně to bolí. Díky moc za odpovědi, ať se ti v soukromém i tom sportovním životě hodně daří. Ta 20. sezóna, ale přece jen byla by moc hezká. Díky moc za návštěvu tady u nás ve studiu. Hostem Jihočeské televize byl kapitán Jihostroje České Budějovice, Radek Mach.